Jsme pátý den na Islandu a tady za náma je gejzír s názvem Gejzír. To je vlastně jeden z prvních gejzírů a podle toho pojmenovali gejzíry na celém světě. Ale on vybuchuje strašně málo často. No, tady ukazují, že ta teplota má 80 až 100 stupňů, takže to je asi jako rychlovarná konvice. A on vybuchuje, já jsem četl někde na internetu, třeba jednou za 6 hodin, ale je tam jako fakt velká nepravidelnost, no. A je tam trošku vidět, no, tady to je jako voda všude, ale ve prostřed je díra jenom, já nevím, kolik to má průměr, třeba 2-3 metry. Zase tak dobře to vidět není, no. A nevím, mohl by teďka zrovna bouchnout, když jsem zapnul kameru. No ale půjdeme vedle na Strokur. A ten vybuchuje, to je někde tamhle Strokur. A ten vybuchuje každých 8 minut, takže to si natočíme určitě. Takže teďka jdeme ke gejzíru s názvem Strokur. Ten vybuchuje celkem často, teďka nějakou chvíli výbuch nebyl. A ono to asi zatím nemáme s tím moc zkušeností, ale nejspíš to nejde jako dopředu nějak poznat, takže asi budu muset točit furt. A pak to nějak sestříhám, že jo, ale budu natáčet pořád a bouchne to, až to bouchne, no. Já. Tak co, jaký to bylo? Ne, bylo to podle mě docela malý. Ale jo, dobrý, to je dobrý. A jak to bylo vidět, jak se nadzvedávala ta voda, ne? Hele, hele, počkej, počkej, něco se děje, něco se děje. A to je všechno. Oh, tak to je větší, to je větší. Ty vole, hej. Jsme došli kousek od Strokuru a tady jsme zjistili, tady je díra a když se k tomu člověk přiblíží, jakože třeba tak, ty vole, smrdí to jak síra a je to celý teplý tady a vlhký teda a tamhle na to čtyrovnic, tam je jako díra dovnitř, nevíme moc co to je, ale to je dobrý, asi to pálí, mám to zkusit? Jo, zkuste. Fakt? Tak jo. Jo, je to hodně žavý, hodně. Tady ten kraj má tak 70 stupňů. Ne, nejsem spálený. Jo, hele, koukej. 80 až toho tady je napsaný, takže vidíte, že asi nekecám. Hele, teď se to tam začalo smažit. Smaží se voda, to je ojedinělej jev, to je jenom na Islandu. Tady to je pěkný, no. Komu se nepodaří natočit velký gejzír, tak tady mají malinký. To je hezký. Tak jsme přijeli od gejzíru a dojeli jsme k vodopádu Gullfoss. Tady málo lidí a vodopád vypadá fakt nádherně, je tam dost vody. Tak a od gejzíru a od vodopádu jedem přímo do prostřed Islandu, respektive dá se říct, teď jsme přímo uprostřed Islandu. Jeli jsme asi hodinu terénem, hodinu a půl. A tady je takovýhle zajímavý místo. Jedem do geotermální oblasti, za chvilku tam budem. Tak dojeli jsme na parkoviště na výchozí místo toho treku.
do té geotermální oblasti a fouká tak strašně vítr, že já jsem venku 5 minut se snažil oblíct bundu. Tak tady za rohem trochu nefučí, tak jsme to nakonec, zkusíme to hecnout, zkusíme vyrazit na takový trek, co mám připravený, takový okruh. No, rovnou vyšlápneme tady na hřeben, nahoru, když tam bude fučet moc, tak to otočíme, ale zkusíme to dát, zkusíme to hecnout. Tak vejlet do geotermální oblasti máme za sebou. A jako bylo tam asi 10 minut, kdy se mi dokonce podařilo zletět s dronem. Furt mi to pípalo, že je strašně silný vítr. Jsme si říkali, co je, to je celá pohoda. No pak jsme se nemohli skoro dostat ani zpátky. Úplně šílený fičák. Víď, páju, jsem ti tam musel přenést. No, ale jako stalo to za to, bylo to fakt pecka. Někdy se sem pojáme, až bude ještě hezčí počasí, ale jako mělo to atmosféru, bylo to dobrý.